Já bych jel trošku, spíš jo. To je na dvojku. Dobře. Pěkně, moc pěkně. Myslím, že tohle už asi nepůjde. Tosku. On tě vytáhne z té ránkem. Já myslím, že kdybych jel pomalu, tak to bylo lepší. Že by se nezaříz, teďka se zaříznu jak kráva. Příště. Druhý kolo. Konec. To jo, no. A na druhé straně nic. Já jsem měl pomalu. To se nechal vyhecovat zase. Vole, pomož mu. Ty ne, vole. Může dát tak trošku buldozer. Máš nějaký chodák na více. Jo. Kouří. Pěkně. Moje by mě nekouřilo. To není dobře. 480 ampere, 480 ampere. Jak mi pane vazelína, ne? Už se z ní kouří? Ne, ale už moc nejde. Ale nemáš tu zavěrku, víš co? Myslím, že to měla být, ale nechci to jakoby, abych si nevyhrabal další díry. Jo, to tohle není vidět, jestli stačí. Z druhýho. Nenavijákuje, ne? Cože? Přijde mi to, že mi to určitě. Jako odvíjí to jo? No. Ale já nechci na mě projet to spálem tu cívku, jestli tam nechci chodit. To už hlavně asi vlastně. Už půjde, no.